Teď si připravíme tradiční hovězí guláš. Budeme k tomu potřebovat hovězí klišku nakrájenou na kostky, česnek, majoránku, sůl, mletou papriku, drcený kmín, rajčatový protlak, sádlo, vývar, namočený starší chléb a nakrájenou cibuli. Cibuli orestujeme do tmava na směsi oleje a sádla. Když použijete na přípravu omáčky 2 nebo více druhů tuků, omáčka bude pak chutnější a bude mít zajímavější chuť. Do rozpáleného tuku přidáme nakrájenou cibuli, cibul na guláš musí být osmažená hodně do tmava, ale je to pořád ještě málo a aby se nám cibul lépe opekla a lépe rozvařila, můžeme si pomoct tak, že ji jednou předtím, než tam dáme maso, podlijeme vývarem a znovu odvaříme. Do tmavého cibulového základu přidám maso nakrájené na kostky a prudce ho orestuji. Nyní maso přiklopím, aby pustilo šťávu, kterou pak znovu odvaříme a zaprášíme paprikou. Maso nám po přiklopení pustilo šťávu, která nám pomohla rozdusit cibuli. Teď rozpustíme v tuku papriku a přidáme protlak. Přidáme protlak, zarestujeme, posolíme, opepříme a podlijeme vývarem. Podlijeme vývarem. Maso budeme dusit zhruba 1,5 hodiny. Při dušení by nemělo být v hrnci příliš mnoho tekutiny. Raději častěji kontrolujeme a přilíváme tekutinu, než abychom tekutiny dali příliš mnoho na začátku. Maso pak bude mít lepší chuť. Tenhle guláš se bude zahušťovat starým chlebem. My jsme si ho předem namočili a rozmixovali a teď už ho jen nalijeme do omáčky a krátce provaříme. Výhodou tady toho zahušťování je, že se nemusí provařovat tak dlouho, stačí 2-3 minuty a máte omáčku hotovou. Dochutíme česnekem,
majoránkou, to se musí dobře provařit, aby guláš neskysl, a čerstvě mletým pepřem. Kdo by chtěl pálivější, může samozřejmě přidat chili papričku, ale s tou raději opatrně. Hotový provařený guláš můžeme podávat s trochou pečiva, knedlíkem nebo bramborem. Můžeme ho vylepšit trochou čerstvě nakrájené cibulky, feferonkou, vajíčkem, uzeninami a podobně. Dobrou chuť.